Tohle je speciální díl pořadu e-scout. Právě probíhající sezóna vyvrcholí Eurem. Nároďák na Euro povede nový kouč, Ivan Hašek, je to velká věc. Všichni se na to těšíme, fotbalisti se na to těší, kluby se na to těší. My budeme v tomhle díle do toho panu Haškovi výrazně kecat. Budeme sledovat nominaci která je to vlastně nominace na Norsko a Arménii, která je v úterý, na začátku, na začátku, na, začátku, příštího týdne a my se teď zaměříme na to, který útočníky by měl Ivan Hašek nominovat. Zaměříme se na to, aby jsme i potěšili kolegu Radka Špriněra. Radku zdravíme na dálku, který pravidelně po každém ligovém kole pustí do světa jeden ze svých chytře vymyšlených tweetů. Jednou tam má Chorýho, jednou Šulce, jednou Jurečku. Všichni, všichni by měli jedna euro Radka Špriněra. Mně se to strašně líbí, ta jeho, ta jeho, cesta. On je trošku jako ty, hrál by to systémem 2, 2 1 8. Ale a my se podíváme na reprezentační útočníky, jakou mají podle vás aktuálně šanci. To neznamená, že tam pojedou Jasně. nebo nepojedou, ale prostě probereme ty útočníky, protože to je nejvíc sexy. Uh, máme tady sedm men. Šik, Jurečka, Kuchta, Hložek, Chytil, Chorý, Čvančara. Borci, kdo z, z těch, uh, kolik útočníků vezme Ivan Hašek na euro? Tři klasický a jednoho nějakého polouniverzála, to vidím já. Ok, takže čtyři, čtyři borce z tohoto seznamu? Jo. Čtyři, přesně tak, čtyři si myslím, úplně to stejný, s tím, že já si myslím, že s výjimkou Šika a Chorýho jsou všichni ostatní univerzálové, takže uh, beru i Čvančaru, že byl schopný hrát trochu ze strany nebo pod hrot, Aha. Kuchta to umí, Jurečka to umí, takže, takže si myslím, že vezme čtyři z tohohle sedmičleního seznamu, si myslíme. Dobře, pojďme to vzít teda jméno po jménu. Začneme tím největším. Patrik Šik. Tam si a... myslím, že není o čem. Jo. A neřeším ani, jestli hraje, nehraje, tolik nehraje. Ten kluk je z mého pohledu tak odskočený, že musí jet a musí hrát v základní sestave. To se asi nedovedeme představit ani situaci v který by… No, je to jenom o zdraví. Je že to jenom o... Je Hele, ale to on ten zdraví. v tom rozhovoru s Radkem Špriněrem, který byl někdy na podzim, uh -huh. tak když popisoval to svoje zranění, tak to jako nebylo úplně terapeutické. Když, když byl rok mimo no, dá se ale říct. Je to tak jako po nejlepší sezóně v kariéře. No. A mně se, se zdá, že ale. Uh, jasně, v Leverkusen je velká konkurence, ale mně se zdá, že ten klub mu to docela rozumně dávkuje. On, on, nedal, má mě, měl období, nebo má období, kdy tolik gólu nedal, ale taky, taky si myslím, že je to tím, že ten klub moc dobře ví, že on se vlastně vrátil, naložili to na něj a pak musí zbrzdit, protože rok nehrál, nehrál a zdá se mi, že Leverkusen myslí na tohle, protože ne, nemůže myslet jenom na příští 14 když teda budeme brát, že Patrik Šik bude e, zdravý, což si teda moc přejeme, e, doufáme v to, a bude jedničkou v reprezentačním útoku, kdo ve předu by ho... Zůstáme furt do mm. Patrika Šika, nejdeme na další jména. S kým by se tam podle vás nejlíp doplňoval? A to nemusí být nikdo tady z těch. Hmm, povídej. No, nemusí, to můžou být nemusí, nemusí, nemusí. už spíše, jo, jo, abych jo. to tak cítil, i když... Tady z toho seznamu. No, on je pro mě jediný tady z těch, který si umí vytvořit jakoby šanci úplně sám a dát go z ničeho. Takže e, já bych preferoval nějakou pohyblivou desítku pod něj, z, z, typu záložníka, ne typu hložka. Ostrý kraje, černý, kušej. A ta pohyblivá desítka? Aha. <laughs> tak počkej. tak pr provod, kdyby byl úplně ve formě v životní. Um, linger nehraje, tam mám prostě problém s tím. Barák nehraje. Šut je málo, nebo málo těžký hned to tam naložit. Barák nehraje. No, ty, to je úplně dobře, člověče, najednou. No, <laughs> tam hral? Ale já i tam vidím, no. Počkej. Po, no, tak pojď, tak, tak mě dej nějakou tu indicí. No, je na tom seznamu. Jo, <laughs> no, tak ty vidíš kuchtu, no. Vidím tam kuchtu úplně v pohodě, protože. Kuchta opravdu hraje desítku ve Spartě v tuhle chvíli, dá se říct, ve všech zápasech. Seskakuje si hodně pro balony. Dovedu si úplně, úplně v pohodě představit, že hraje pod Číkem, pokud by se hrálo nějakým stylem 3-5-2, dejme tomu, jo, že tam může tam hrát. Jako dva kohouti. No, ale Kuchta, Kuchta je hodně pracovitý, má, má dobrý období, mohl by tam, myslím si, že by tam mohl hrát a, určitě by tam mohl hrát spíš než třeba Jurečka nebo než chytil. Zkouším si to představit, ale... Či ten, jeho přerod teda takový herní je dost jako zajímavý. Je dost zajímavý a je opravdu výrazný. Jako ono, to, ono to opravdu není nějaký slovíčkaření nebo, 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 jenom jako nějaká jako detail. Jo. Ono fakt, fakt je, ten rozdíl je opravdu velký. Jako, že on vlastně skoro teď dá si říct, nechodí do nějakých moc náběhových věcí, jako který, který, ho vlastně jako zdobili ve slávi. To na tom bylo postavený, že on chodí do náběhových věcí. Dobře, proti Galatasaray tam měl dvě, když už plet nohama a dal z jedný góla, ale to byl to bylo prostě rychlej protiútok, ale nechodí do takových těch... Nech si, nech si kuchtiče, ne, ne, kuchtiče. Nechát, ne, ale líbí se mi moc, co no. říkáš 100%, se k tomu vrátíme. Ale to prostě ty by si, Patrik Šik, jasná, zdravá jednička. Se se by se tam útoku... prostě, no. Já, no, já, myslím, já myslím, že ne, protože jsem pochopil, že ten kuchta si dokáže přizpůsobit. Patrik šik je, je hráč, který se nedokáže přizpůsobit. A není pozor, to neberu jako špatnou vlastnost. Není důvod, aby on se přizpůsoboval. Šik má hrát devítku nahoře a jemu se má přizpůsobit, protože jak říkal Michal, on je odskočený. Takže ten se nemusí přizpůsobovat a ostatní se můžou přizpůsobit a měli by přizpůsobit jemu, protože on je fakt atomovka. No, necítím, že těmhle dvěma by to mělo fungovat. Rád bych to viděl, od no toho třeba ty přáteláky ale... budou. Hele, zkoušeli to dřív podle mě ve Slávi s Krmenčíkem, jestli si to pamatuješ. Pár zápasů spolu, něco v zimě nevypadalo špatně, pak u toho opustili. Podle mě jsou to prostě dva fakt alfa samci, který prostě potřebují ten střed pro sebe. Kdyby ale... on si zbíhal jinám do ale... křídel. Ale Kuchta hrál trošku jinak. Kde? Dřív, tehdy. Dřív. no tehdy hrál... Hrál úplně klasickou devítku, teď prostě jako nehraje. Dobře, ale hraje furt jako sám v tom prostředku. Hraje sám v prostředku, ale hraje mnohem níž. Jo? Když to přeženu někdy, tak systém Sparty není 3-4-3, ale je 3-4-1-2. Jo, prostě ty křídla jsou nad ním. Ty, křídla jsou nad ním, jo. A třeba by to nefungovalo, ale v systému třeba 3 5 2, který si úplně, do, úplně dobře dovedu představit u Ivana Haška, protože tak, zesílený střed, proč ne? To ale to je zajímavý, to se mi uh. líbí. Uh, ke Kuchtovi se ještě dostaneme. Ale teď, uh, druhý jméno na seznamu, Václav Jurečka. Uh, u, tam, Jau. když tweetuje Radek Špriňár Jurečka na euro, tak se všichni můžou jako doslova pos. <laughs> jo. Ale já si vlastně říkám, uh, vem si, že Slávě třeba vyhraje titul, není to úplný sci -fi. A ten Borec bude mít kolik? 18, může mít, ne, 20 gólů, to není taky úplný sci -fi. A v tu chvíli jako nevezmeš nejlepšího jako střelce, nejlepšího jako týmu? Nevím. To je Z jako... mého pohledu je Jan Kuchta o něco fotbalově dál. Byť těch gólů třeba ty dává míň. Z mého nějakého technického pohledu i vytváření šance pro spoluhráčům a přesně tou adaptací na novou roli vidím v něm jako vyšší technickou kvalitu, spíš tu evropskou. Když to Jurečku vím jako skvělého dříče pro tu naši ligu, tím neříkám, že neměl dobrý zápasy v Evropě, ale mám takový pocit, že Kuchta je o malinko víš. Dobře, takže povídej o Jurečkovi. Já mám stejný pocit jako Michal. Uh, a ale má zase jednu věc, on je fakt jakoby bůdok, bůdok, on jde za tím gólem. To je hráč pro tebe takový ten, to, mm. tam vlítnu, sežeru tam, co tam je přede mnou a dám góla prostě. Jo. To je, to je to, tohle má on jako velký, což Kuchta má teda taky, jako, jo. ale třeba v tom stylu hry, který teď hraje, to není tolik znát, bylo to znát dřív, jako, že každý ho pomydlil, v tom pressingu byl nepříjemný, což je Jurečka taky, ale já nemám s Jurečkou vůbec žádný problém na Evropě bude záležet na tom, v jakém stavu budou ty další ty další jména, když tam pojede, tak tam pojede. Jako, podle mě je to dobrý hráč, pokud vyhraje nejlepší středce ligy. V roce 96 vůbec nikdo, sorry kluci, vy jste nebyl na světě. Co, to Milan Radek Drulák? No, jasně, druhá ale... Drulák hrál v, Drnovi, v Drnovicích. V Drnovicích. Milan Kerber Nej... taky, jo. nejlepší nejlepšího ligy. A hrál podle mě proti Milan Francie. Kerber ne, hrál. No. Ne. Milan Kerber nehrál, Drulák hrál. Uh, druhá hrál podle mě i nejenom proti Francii, ještě, ještě v jednom Základu, víc. ale Kerber byl s Goumanem a s Majerem a se Srničkem uh, Jediný hráč, který se nedostal vůbec na hřiště. Ani Neboli. proti té Francii? Ne, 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 tam se dostal Kerber právě. Eh, Kerber. Tam se dostal Kotu Tůlek, jo, jo, a dostal se tady, tam Pavel Novotný, pavel novotný, pavel novotný, týra, pavel novotný jasný, vysoký čáp. čáp no. A ještě k té debatě těch desítek. Podle mě nebo obecně, já si myslím, že půjde buď Jurečka nebo Kuchta. Nebo nepojedou oba, protože v mém, zase v mém, tady je rozdělení útočníků. Oni spadají do té kategorie jedné, stejné, ze které se budou, ze které bude Hašek vybírat buď A nebo B. Hmm. A pak tam můžu ještě, ještě, vy tady to nechcete slyšet, nebo ty to nechceš slyšet, že nevíme, já, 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 jak bude Ivan já Hašek všechno, Ivan Hašek hrát a takový. Jenom, že, ale víš, jak to ti ovlivňuje, jestli bude hrát 3-5-2, tak já si dokážu představit, dejme tomu scéna, Slávia to bude na konci sezony valchovat s Jurečkou a s Chytilem v útoku v tom 3-5-2, tak pojedou oni a budou hrát základu spolu, já to si taky dobudu představit. Celkově ne, Nevíme, v jakým stem bude Ivan Hašek ne, hrát. Ne, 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 <laughs> ale jak chcete, byste to věděli? Jo. My bychom my to rádi věděli, ale, ale já myslím, že Ivan Hašek je pragmatický hráč v tom, že hodně ten systém bude přizpůsobovat uh, tomu, co bude mít v ruce. Dobře. Jo, to znamená, že si řekne, ty jo, teď mám. A nějaký tři, čtyři, tři mě tam nesedí, jako jo, protože ty křídla prostě, to by musel hlouzí kuše, musel by mít černýho kuše, protože ty křídla prostě nejsou takový. A tak ti pojedou. Uh, uvidíme, uvidíme, těch men, je, Michale, ono to vypadá, ale těch men je hrozně málo, jako je tam jen 20 hráčů, jako jo. Nepočítám pak takový ten oddělený národ. Že jo? Ale pojďme, ale... No, ne, to, já vím, to jsou golmani, pokud nevíte. Um, pojďme na třetí jméno, který už tady několikrát zaznělo, pojďme se na něj podívat blíž. Jan Kuchta podle mě jako já tam nedovedu si představit, že by nebyl. Jako. Nebereme už teda kauzu Belmondo. To jsme odpustili. Budeme se, tak, budeme se bavit o čistě o fotbalové věci. Věříme, že bude odpuštěno, ne? Uh, měl dobrý zápas i pod Jaroslavem Šilhavým v Já to v něm vidím, no. I když, jak jsem říkal, těch gólů třeba nedávat tolik, jako Jurečka schytila, nejde to tak vidět, ale i v té Evropě, jak maká, evropská kvalita, Jirka to, může, Jirka to může, říct ještě líp. Zase stranu, uh teď bylo období, kdy v Lize třeba nebyl základu, protože Sparta jede evropský poháry a Vondal dal, gól gol na Galatasaray a dal gol doma proti Galatasaray a jeden mu nebyl uznaný kvůli asi 3 cm osajdu, ale to, jak to uklidil tou levačkou, to je suše. takže v Lize třeba nemá tolik času na hřišti, ale pro Briana Pryského je úplně jasná první volba na, na tu devítku. Jo, takže já bych ho v tuhle chvíli jako bral jednoznačně. No. A Michal to připomněl v Lize národů minulý léto. Španělsko, Švýcarsko. To je, e, je předminulý před léto, pardon. <laughs> <je> Španělsko, <laughs> Portugalsko. A, Tí, tis, tis, zápas, nebo to, to byly fantastický zápasy. A to zahrál fantasticky. Ve Španělsku byl jediný hráč, který trošku stačil tomu Tomu. Teď jsem na tím pět minut přemýšlel, jak Kuchta nemůže hrát se šikem. <laughs> vlastně, Ještě ten potřebuje mít začít. prostě ten prostředek sám pro sebe. Jurečka, jo, Jurečka se dokáže líp přizpůsobit jiným pozicím i víc kraje, Ale, ale, Kuchta ale podle, dost... podle mě ty trefil možný tzv. narrativ. Úplně narrativ desítky jako to, se bude, to se bude, To roz, roz, rozvírat. Hele, ale může hrát trošku pod ním a trošku dost může. Já, já bych se toho nebál to zkusit. Hmm. Hele, borci, probrali jsme zatím Šika, ten to má jasný, Jurečku, otazník, Kuchta, to má jasný. E, díky moc, že jste doposlouchali až sem. V bonusové části se podíváme na další jména. Mojmír chytil, Tomáš Chorý, Tomáš a Adam Hožek. Někdo z nich tam musí jet. Takže. Dí... A já tam někoho dostanu. E, díky moc, že jste doposlouchali až sem.